Takže terce je pravá ruka, hrajeme všechno legato a sledujeme zpět spojovací prsty. Maliček spojovací, teď byl druhý, třetí, maliček, druhý, maliček a zpátky palec spojovací, třetí, palec, tak, znovu, třetí, palec, co znamená spojovací, to znamená ten prst, který tam zůstává, abychom to legato nepřerušili, jo, my tam potřebujeme furt mít to legato, nevadí, že pustíme jeden tón, protože bude ten tempo, pak to není slyšet.